vysílání zpravodajské 24. Teď místopředseda poslanecké sněmovny a místopředseda sociální demokracie Lubomír Zaorálek. Dobré dopoledne, pane Zaorálku. Také přeji dobré dopoledne. Platí to několikrát opakované ujištění, všichni budete v sále a všichni zvednete ruku pro usnesení vyzývající prezidenta, aby vás rozpustil? Určitě, já si myslím, že se nic jiného nedá dělat. Víte, tady je vláda v demisi, stát je vlastně nefunkční a je tady i ohromena důvěra v instituce státu. Mně připadá, že to je dnes povinnost poslanců poslanecké sněmovny, aby udělali krok k tomu, který jediný může začít tu situaci změnit. Prostě nové volby, to je vážný pokus, jak z té politické krize vybřednout. A dneska, já samozřejmě taky mohu mluvit především za sociální demokraty, ale je pravda, že dneska selhání kterékoliv strany by znemožnilo vlastně celou sněmovnu a věřím, že to všichni chápou. I vy si určitě ale vzpomenete na ujišťování někdejších koaličních stran, že určitě stoprocentně najisto, napevno, na beton, lidově řečeno, mají 101. A až v ten poslední okamžik se ukázalo, že nemají. Nenastane podobný, stejný okamžik na poslední chvíli i teď při hlasování o rozpuštění sněmovny? Já ale jsem přesvědčen, že všechny politické strany cítí určitou, nebo že vlastně tady je rozhodná většina těch, kteří cítí odpovědnost před veřejností. S tou si nelze prostě takto hrát. A navíc také jsou před námi volby a to je také součást toho. Není možné něco vyhlašovat a pak to nedokázat dodržet. To znamená, kdo by takto selhal, tak si prostě ponese důsledky toho. Také proto já si dnes myslím, že těch hlasů bude, věřím, výrazně víc než 120. Proč se tady objevují různé spekulace říkající, a zůstaňme tedy u sociální demokracie, za kterou můžete mluvit, že i části vašich členů by vyhovovalo možná odložení termínu voleb, to proto, aby se vyměnilo stranické vedení, aby v čele nebyl Bohuslav Sobotka, kterého prezident Miloš Zeman nechce jmenovat premiérem, aby to byl Michal Hašek. Je to takový celý balík spekulací, který se neustále objevuje. Že se bude spekulovat, tak to teda vám mohu říct, že jsem věděl týden dopředu, že ten týden bude týden spekulací, protože je evidentní, že poslední dny to je hlavní téma. Takže to mě nepřekvapuje a tady tyto zvlášť divoké úvahy, to si myslím, nevím ani odkud přicházejí. Takže já to beru jako něco, co prostě se muselo jako různé bubliny vynořit, ale podstatné bude to, co se odehraje dnes po 14. hodině. A já vám říkám, že jsem přesvědčen, že i ta situace prostě ve společnosti je taková, že politické strany a sněmovna si nemůže dovolit nyní nedodržet to, co jediné je schopno dát šanci cestě z politické a ekonomické krize v této zemi a vlastně něco dělat s tím nefungujícím státem, který je ve stavu, ve kterém nemůže pokračovat. Je to naprosto jednoznačné stanovisko poslaneckého klubu ČSSD. Byla by to ostuda, musíme se rozpustit. To, co vy jste zmiňoval, že údajně někdo říká, tak to nikdo na klubu ani na grémiu neřekl, takže pro mě jsou to opravdu takové trochu výmysly, protože nevěřím, že kdyby někdo měl jiný názor, že by ho nedokázal sdělit. To se do této chvíle nestalo, my jsme to debatovali opakovaně, takže my jsme vytvářeli takové prostředí, aby každý řekl svůj názor a prostě nezazněla alternativa, nezaznělo, že bychom měli dělat něco jiného. Proto tvrdím, že 54 poslanců sociální demokracie bude přítomno a bude hlasovat. Vy už máte po klubu nebo ještě budete stát? Ne, klub bude až ve 13 hodin, takže ještě mluvím před klubem, ale na tom nic nezmění. Skutečně se na tom nic nezmění. Ano, nezmění. Snad ještě obecnější politická otázka mířící k volbám. Objevila se informace, že by se Václav Klaus mohl toho politického soupeření účastnit alespoň svým jménem prostřednictvím strany Suverenita Václava Klauze, která by vznikla ze suverenity Jany Bobošíkové. Co byste takovému politickému subjektu říkal? Mě to ponechává lhostejným, protože já jsem skeptický k návratu Václava Klauze do politiky vzhledem k tomu, co se odehrálo kolem amnestie. Mně připadá, že to je věc, kterou do této chvíle nevysvětlil. A vracet se do politiky s tímto břemenem, to bych mu nezáviděl. Ale je to prostě samozřejmě jeho, a to s tím sociální demokracie, myslím, nemá nic moc společného. Tohle dění jde mimo nás a jsme ve svobodné zemi, kandidovat může každý a rozhodnou voliči. Pokud tu šanci rozhodovat dostanou na základě dnešního usnesení poslanecké sněmovny, do které bych se vrátil, tak jak znáte situaci v poslanecké sněmovně? Máte jistotu, že ti, kteří slíbili, to znamená i TOP 09, i komunisti, dodrží své hlasy? Já už jsem to řekl. Já se domnívám, že pokud by dnes nějaká politická strana, které jste jmenoval, selhala, tak tím vlastně poškodí nás všechny.
To snad ani potom veřejnost nemá moc chuť rozlišovat. To je prostě společná odpovědnost poslanců, aby hledali cestu z krize, do které jsme se dostali. V této chvíli tady není ve sněmovně nikdo, kdo by sestavil vládu. Jako pravicová vláda vlastně končí, neschopná vlastně cokoliv významnějšího v této zemi vykonat, a my z toho musíme vyvodit závěry. Takže je to odpovědnost společná všech politických stran a já věřím, že si ji všichni uvědomují. Mně připadá, že to je takový základ soudnosti, kterou máme povinnost v tomhle být racionální před veřejností, a já věřím, že to dnes vedeme. A ten argument, že by se s tím rozpuštěním mělo ještě chvíli počkat, než ty nejdůležitější zákony budou úplně hotové, ten neplatí? Tak především dnes po 13. hodině nebo do 13. hodiny budou odeslány ty ještě dva zákony, obnovitelné zdroje a sociální pomoc. Z těch 18 bylo 12 posláno. Tyto dva budou poslány dnes do 13 hodin a zítra do 13 budou odeslány ty zbývající 4. Takže Senát bude mít zítra po 13 hodině všechny zákony, které jsme ve sněmovně projednali. Máme tady ujištění předsedy Senátu, že pokud tam nenajdou nějakou zásadní věc, tak jsou připraveni bez nějakých okolků tyto návrhy schválit. Takže všechny ty řeči o tom, že tady někdo chystá něco nebo že ta cesta je nějak komplikovaná a kvůli tomu se má posudit, že rozpuštění sněmovny jsou nepodložené, jsou to umělé argumenty. Je tu naopak proti tomu bych dal jeden velmi silný argument, že čím dříve ty volby budou, tím větší je šance, aby vláda skutečně stihla sestavit rozpočet v termínu, který zabrání vytvoření rozpočtového provizoria, které přece jenom není žádná radost. Takže já si myslím, že ten důvod k tomuto nezdržovat je daleko silnější než tyto velmi nejasné, nepřesné obavy, že to údajně komplikuje legislativní proces. To všechno je trochu záminka. Dnes by sněmovna měla rozhodnout tak, aby ty volby skutečně mohly mít to termín 25. 26. října, jak se o tom mluví. To je docela přijatelný čas. Není tak trochu umělým argumentem i to o té ostudě politiky poslanecké sněmovny? Není faktickým důvodem, proč chcete co nejdřív volby, to, že to je výhodné pro sociální demokracii? Čím dřív volby, tím lépe pro ČSSD? Nestačí tolik posílit SPOS? A víte, to je takové, tady se dnes objevují různé průzkumy, které mi často připadají, že jsou spíš ovlivňováním veřejného mínění než nějakými skutečnými průzkumy. S tím se tady prostě hrají hry. Všichni vědí, že volby to je specifická situace, 2 měsíce je poměrně dost dlouhá doba. Tady nikdo nemá vyhráno. Pro koho to bude výhodné, to se ukáže až v těch volbách. Jako já si pamatuju situace, kdy preference ukazovaly i sociální demokracii o 10% víc, než potom získala. Takže mě tady tyhle úvahy připadají všechny liché. A volby prostě to je zvláštní okamžik, ve kterém rozhoduje veřejnost a ve kterém nikdo nemůže dopředu říkat, kolik má hlasů. Takže mně tohle připadá taky zbytečná debata a já bych v této chvíli netvrdil, že někdo má něco jisté. Pane Zaorálku, děkuji za rozhovor pro studiu ČT24. Naschledanou, zdravím do poslanecké sněmovny.